Má otázka zněla, pokud si teda dobře vzpomínám, zda je v této lokalitě večerka. Večerka, pokud já vím, tak tam není. Večerka je na druhé straně na křižovatce. Myslíte si, že pokud k rodičům, k našemu penzionu, kam už se aktuálně dalo díky panu Růžičkovi zákaz zastavení, tudíž přicházíme o klienty, tak myslíte si, že když se rozšíří nesmyslně až k rodičům k penzionu, pokud si tam člověk, zákazník, otevře pivo a vyleze ven a může být pokutován, tak vy mi chcete říct, a to neříkám, že tyto lidé tam chodí močit někam, protože jelikož tam bydli, tak nechápu, proč by jako si nedošli dovnitř, proč by chodili na veřejnost, takže se tady nebavíme o těchto klientech. Tak nechápu, když to rozšíříte až sem, tak proč by nechodili za jinou popelnici? Není to problém spíš té večerky třeba? Chodí nějaké kontroly do té večerky? Nechoděj. Mě by zajímalo třeba další věc, když už teda to řešíme v takovémhle stavu, což si myslím, že prostě je naprosto nesmyslný. Když se kouknete na tu mapku, tak ta mapka byla kolem někdo mě zeslabil. Byla kolem školky a teď se koukněte na tu mapku, jak je vykrojená a vede prostě úplně nesmyslně kolem penzionu. Jako já to nechápu, jestli to je prostě jako nějaká provokace, protože jak říkám, už tam byl zákaz zastavení, naprosto nesmyslně. Nechápu to. Dobře, lokalita číslo 12. Moje otázka zní, pokud se bavíme o parkovišti obchodního centra Kaufland, můžeme vůbec my jako město dát vyhlášku na cizí pozemek? Já nevím, ptám se. Dobrá, já bych chtěl požádat, myslím si, že to je nesmyslný a myslím si, že nic proti vám, paní zastupitelko, ale myslím si, že to je prostě totálně nesmyslný. A já k tomu budu taky tak přistupovat. Děkuju. Tak děkuji za komentář. Paní zastupitelka Fuchsová. Děkuju. Pane Nymburský, mě vůbec nenapadlo, že vy to vztáhnete na klienty penzionu. To nezlobte se na mě, překvapil jste mě, protože o nich to není přece. Oni tam mají WC, ale ti, co pijí před večerkami, tak se, když tam pijí 4 hodiny, tak přeci někam musí jít, ne? Ale jako nechápu, proč jste to vztáhl na klienty vašeho penzionu, kteří si to pivo dají taky před penzionem večer. Chodím tam tudy se psem, ale nechoděj močit ke kontejneru nebo za dům, protože mají WC. Tak pan místostarosta Růžička. Děkuji, pane zastupiteli. Já se musím zeptat, proč si myslíte, že Růžička vám znepříjemnil podnikáním tím, že vám tam dal značku zákaz zastavení? Teď já nemám v pravomoci umisťovat značku zákaz zastavení. Tak asi reakce pana Nymburského byl vznesen přímý dotaz, tak jestli je ochoten odpovědět, tak prosím o ozvučení. Samozřejmě, že ochoten jsem, protože máte, pokud já vím, tak odbor dopravy pod sebou a vy jste, konkrétně co já vím, tak navrhoval kompletně vlastně předělání všech dopravních značek tady v Kolíně, takže jako si, a navíc to víme. Tak, navíc to víme, víme víc, než tušíme. Tak, pane místostarosto Růžičko, prosím, a potom, pardon, ještě omlouvám se, paní zastupitelka Fuchsová mě tady svítí červeně, takže já ji ještě nechám reagovat posléze pana místostarostu Růžičku. Můžu? Pane Nymburský, auta zákazníků penzionu, velká auta, velké dodávky, stály na chodníku před penzionem. To je chodník. Takže maminky s kočárkama tam tudy nemohly projít. Divíte se, že byla jsem to já, kdo to inicioval, na základě požadavku občanů, kteří museli přecházet do trávy, do mokré trávy, když pršelo. Ale hlavně tam se opravdu nedalo projít, protože na penzionu jsou růže, kolem kterých se nedá projít. Dobře, že tam jsou, ale nesmějí tam stát dodávky. Tak, s technickou připomínkou pan zastupitel Nymburský.
Já bych se chtěl zeptat, paní zastupitelko, víte, kdo ten chodník, jak vy tomu nazýváte, víte, kdo ten chodník zaplatil? Můj táta z vlastních peněz. Tak dobře, já bych nechal reagovat pana místostarostu Růžičku, byť mě trošku mrzí, že v rámci vyhlášky města Kolína se tady řeší partikulární zájmy jednoho penzionu, ale tak prostě holt už to tak někdy ve městě rozměru Kolína chodí. Pane místostarosto, prosím o reakci. Děkuji, já fakt nechci zdržovat, ale já jsem rád, že vy to víte, já jsem to teda doteď nevěděl. Nicméně zákon o obcích vymezuje určité pravomoci, to znamená jak přenesenou působnost, tak samostatnou působnost a věřte, že v mé pravomoci je pouze samostatná působnost. Možná je to trošku složitější, než se zdá, doporučuji vám se na to případně podívat, ale každopádně jakékoliv změny dopravního značení, a já nechci nikoho školit, já věřím, že to tam někde víte, ale povoluje silniční správní úřad a vyjadřuje se k tomu dopravní inspektorát Policie České republiky. Nevěřte mi, pokud bych vám tvrdil, že já vám tu značku povolím a zítra tam bude, to bych byl naprostý lhář. Tak, pan magistr Zeman s technickou připomínkou. Tak já chci do toho vstoupit a já teda nevím, jestli to technicky jde, ale aby tento spor skončil remízou, tak jestli by bylo možné dát jakoby protinávrh a jestli máte před sebou tu fotku, tak vlastně tam, jak je ta ekovoda, tak je tam taková cestička. Tak vzhledem k tomu, že na té louce před tím penzionem vlastně nejsou stromy, takže tam asi močit nechoděj, takže tam ten problém nebude. Takže jestli by vlastně se mohlo ta čára udělat podél té cestičky a myslím si, že by jsme všichni byli spokojení. Tak já ještě bych poprosil, teď ještě než do toho vstoupí Petr Král, já bych poprosil o reakci předkladatelku, protože já nejsem tentokrát předkladatelem, jako radní jsem pro daný návrh hlasoval, ale požádal bych jí o vyjádření, případně městskou policii. A hlavně, jestli porozuměla tomu, kudy by vedla daná úprava. Tak prosím paní zastupitelku Fuchsovou. Já se přiznám, že tím, že jsem penzion v žádném případě nechtěla napadnout, tak mě ani nenapadlo si všimnout toho, že to tam opravdu takhle je. A myslím si, že je to zbytečný, protože opravdu k penzionu močit nechodí. Takže by tam zůstal ten kontejner a co se týče penzionu, tak by to bylo vlastně, jak říkal kolega, bylo by to vlastně k té cestičce nebo k ekovodě, od ekovody ke kontejneru, aby v tom teda nebylo. No ne, tak já bych zareagoval. Ten návrh pana magistra Zemana považujete za návrh racionální? No ale hlavně uklidní pana Nymburského, takže určitě ano. Tak, Petr Král, technická poznámka. Jenom krátce. Já si myslím, že ti lidé, až se to dozvědí, tak tam před ten penzion budou chodit. Tak, děkuji. Technická poznámka, pan místostarosta Pospíšil. A myslím, že nebudou. Tak, děkuji. Do diskuze se přihlásil pan Truska. Jsem zvědav, o co se teď svádí boj. Jestli stále o penzion. Ne. Pane zastupiteli, máte slovo. Ne, já bych jenom požádal pana Nymburského, kdyby se přenes přes osobní věci, které se týkají penzionu, nechal tu vyhlášku tak, jak je. Protože si myslím, že kdyby nás lidi poslouchali, myslím si, že by to bylo trapný. Já bych to prostě, a požádám pana Nymburského ještě jednou, aby se přenesl přes svoje osobnímu vztahu k penzionu, to já ho chápu, a nechal tu vyhlášku tak, jak je. Já si myslím, že ta diskuze, která teda tady probíhala, to nebyla žádná krása. Teda. No to rozhodně nebyla krása, tak jistě to bylo mnohými zaznamenáno, co se tady dělo. No, pane místostarosto, máte slovo. Jenom krátce, ono to zasedání se skutečně nahrává.